Co s tím? Jak jak, jak, teda, jak, jak začít, nebo prostě. Hmm. Hele. Uh, za mě na začátku uh, jsou, jsou dvě strašně důležité otázky, na které se dá odpovědět většinou poměrně spolehlivě. A hmm. uh, první otázka je, uh, chci stolní počítač nebo potřebuju cestovat. A, a druhá otázka: chci PC nebo Mac to jsou, to jsou jakoby dvě filozofické otázky, které hmm. většinou se jako dají trefit správní odpovědí a, a, ty lidi, pokud jako nejsou úplně jako mimo realitu, na ně dokážou ve výsledku odpovědět. A, a od těch já bych teda jako začínal. No. OK. A, a, co, stejně dobře, rozhodnu se, že chci teda stolní počítač, nebo chci teda třeba na, na to cestování nějaký jako laptop a teďko jakoby jak, jak si mám vybrat ten hardware, po čem mám mít teda, protože mm -hmm. zase jako lidi začnou, že jo, na těch facebookových skupinách, když se tam jako někdo ptá, tak mezi těma grafikama, tak, tak tam začnou říkat, no tak když nemáš i7 nebo i9, tak to stejně jako se nikam nedostaneš a teďko grafiku, že jo, mm -hmm. a, a tak dále, ramky samozřejmě, potom teda do toho vstupuje úložiště, který mi přijde jako sekundární, protože se dá řešit jako, jako různýma způsobama. Co, co tady jako sledovat, Tak je teďko, dobře, jako ty jsi říkal, že teda nemůžeš říct vlastně nějaký ob, obecnou radu, ale jaký, dejme tomu nějaký ale. standard, aby si jako v něčem dneska jako mohl pracovat hmm. v v produktech a něco jako s tím dělat třeba. Hmm, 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 hmm. No hele, tak pojďme to jako probrat ty jednotlivý varianty. Okay. Varianta jedna, vím, že chci sedět u stolu. Není to pro mě problém, většinou prostě pracuju doma, jsem introvertní kreativec, nerad potkávám klienty, nerad za nimi cestuju. Po nocích rád vysedávám a, a dělám jako krásu. To, to, to je OK. A v takovém případě si musím uh, zodpovědět zásadní otázku: jestli je pro mě počítač jenom pracovní nástroj a já jsem ten kreativec a, a tomu počítači se vlastně jako nechci věnovat. Hmm. A nebo jestli se považuji za toho gíka, který prostě má chuť, čas a dovednosti se tomu počítači věnovat. A znám spoustu kreativců, kteří jsou opravdu jako velice netechnický lidi, protože prostě zapínají tu emoční hemisféru a tu racionální hemisféru prostě nepotřebují ke svým hmm. životu. A pro takovýhle lidi si myslím, že řešení typu all-in-one počítač od Apple je prostě spása protože oni si tam stejně jako nikdy grafickou kartu nevyměnějí, protože prostě v tomhle světě jako nežijou a nechtějí žít a nepotřebují žít. A, a dostaneš řešení, který prostě postavíš na stůl a, a, a ono to funguje. Nebo si řeknu, dobře, jsem jako technicky orientovaný, baví mě to, chci do toho vidět, chci si s tím jako hrát. A, a pak bych si vybral nějaký počítač, do kterého můžu zasahovat. A oddělil bych monitor od toho zbytku, protože ten monitor typicky má jako tu životnost delší než ty běžné součástky kolem, minimálně jako morálně. A, a tam pak teda jako nastává ta otázka a PC versus Mac. Já jsem dneska u oběda, když jsem baštil pataj, a přemýšlel, jak to jako nejlíp, nejlíp jakoby vysvětlit. A, a za mě ten největší rozdíl mezi Windows a Macem, je vlastně v tom, že uh, u Maca dostaneš hotové řešení. To vlastně black box. Jo? Máš tam hardware, máš tam software, máš to v zásadě přednastavený a moc už se to jako měnit nedá. Prostě někdo, nějaký Steve Jobs, kdysi, teď možná Tim Cook, Johnny Ive, to je jedno, koho budeme jmenovat, řekli, takhle to bude správně, pošlou ti to v hezký krabici, ty ji otevřeš, přivoníš, postavíš to na stůl, zapneš tlačítko a to je tak jako zhruba všechno. A pak už se jako věnují té kreativě a moc se nám tady jako do toho nehrní. A Pokud jako seš tenhle typ člověka, a, tak je to vlastně jako geniálně a správně, protože ty seš kreslíš, ty seš fotograf a, a nejseš prostě IT specialista. No. A, a podle mě všichni ty, co nadávají na Apple typu, jak to, že v MacBooku Pro si nemůžu vyměnit procesor, nemůžu si přidat paměti... Já nemůžu si zvětšit interní úložiště. Odpověď je: ty počítače jsou pro lidi, kteří nic takového prostě dělat nechtějí. Jo, přinesou krabici, vybalej, pracují na tom a v okamžiku, kdy zjistím, že mi to řešení už jako nestačí nebo nevyhovuje, tak ho prostě zabalím do krabice, hodím ho na Bazoš nebo někam, prodám ho za relativně slušný peníze, protože se jako hodně prodávají ty, ty použitý meky. A, a prostě přivezu novou krabici a, a jedu dál, jo. A, a pokud jsem člověk, který má na tu, tu znalost a, a chci mít v ruce ten šroubovák, protože si tak jako připadám dobře, a, tak ty Windows jsou geniální v tom, že vlastně si tam můžu nakombinovat jakýkoliv hardware, můžu si nakombinovat jakýkoliv software a můžu si ten software úplně vohnout tak, jak chci. A když tomu rozumím a všechno to klapne, tak dostanu lepší řešení, než který dělá Apple, protože je víc ušitý na moje potřeby, na moji míru. když tomu nerozumím, anebo když to neklapne, protože tamhle ten ovladač nemá rád, tamhle ten ovladač nebo něco podobného, a tak se dostanu do prostě neuvěřitelné pasti. Já jsem teď byl chodou úkolností u, u nějakého klienta řešit nějaké problémy s color managementem protože to pán, který jako opravdu neměl problémy s penězma, hmm. tak měl asi tři EIZO monitory na stole, a vedle toho měl nějaký A1 tiskový stroj od Epsonu a, a, měl jednu fotku a na třech monitorech ji viděl ve třech různých barvách a ve čtvrtých barvách mu to vylezlo z toho Epsonu. My to Jsme jako všechno jako nastavili na, na ty správné barevné profily, dobrý. Bylo vidět, že tam na tom stole prostě stojí výbava řádově třeba jako za 300-400 tisíc. A pod stelem měl prostě počítač, který to absolutně nezvládal, protože mu ho postavil nějaký kamarád, který asi jako těm písíčkům rozumí, ale nerozumí potřebám toho fotografa. Takže ta hmm. grafická karta absolutně nezvládala ty 3, 4K monitory, a, a, a prostě úložiště bylo pomalý na ty velké fotky, protože on samozřejmě měl házoblad a, a, a měl 100 megapixelové fotky každou jednotlivou a tak dále. Jo. Takže uh, by jít tou cestou Windows za mě jako není špatně, za předpokladu, že víš, co děláš a pak, pak to celé jako může fungovat hezky. No a pokud nevíš, co děláš, anebo to prostě nechceš řešit, jako v mém případě, tak si zvolíš tu cestu s Applem, která možná jako není na 100%, jako není to ten nejvyšší možný výkon hmm. a, a ta nejlepší poměr výkon cena, ale máš tu jistotu, že to prostě vybalíš z krabice, postavíš a ono to v zásadě funguje všechno.